Hello there, tady Kyle z Dámyhru.cz. Vítám vás u speciálu dne pátek 10. ve 21 hodin a 18 minut. Před 10 minutami mi YouTube ohlásil 2 nové odběratele. To znamená, že jsme překročili hranici 100 odběrů. Čekávejte v blízké době speciál za 100 odběratelů. Tohle je jeho začátek, kde bych chtěl poděkovat všem, co odebírají kanál Dámyhru.cz. Vemte své zbraně, povstaňte do boje a řekněte sláva. Uvidíme se u speciálu za 100 odběratelů.